Gladiator Games letos slaví 15 let a vy se už teď můžete podívat na malou ochutnávku toho, na co se 24. října v pražské O2 aréně můžete těšit. Čau, tady Libor Podmol, Martin Koreň. Chtěl bych vás pozvat 24.10. na Gladiator Games. V Vysočanském kulturáku právě trénujeme na 15. ročník téhle akce, která začala freestyle motocross v České republice. Ahoj, já jsem Matěj Česák, je mi 15 let. FMX Gladiator Games je pro mě taková srdeční záležitost, protože jsem tam začínal super parta jezdců lidí, takže vždycky se nám hrozně těším, je to parádní akce a už se nemůžu dočkat na 15. ročník letos.